Na cestě do nové práce? Nechci, aby si dělal naděje. Proč prostě nejdeš pracovat? Tak se aspoň nebudeš snažit mi všecko zničit. Se nechá zlákat útulnou atmosférou? Dejte tomuhle místu šanci. Zamilujete si ho. Já asi ne. A nečekaně milou společností. Přemýšlím, jestli si taky nezačala věřit. Dlouho jsem nedala možnost novým příležitostem. Vánoční městečko. Ve středu ve 20:15 na Joy Cinema.